napadáme. Vašiku, podolej, vypůj se. A ty mu stávej, ale. Dej to tady. Pau, pau. Podej, pau. Vašiku, dopředu běž. Vašiku, ruky dopředu. Vaši, dopředu úplně. Vašiku, Tomi, ty běž taky trošku dopředu. Já tě, rozehraj to ty, to od sebe běžte. Tomíku, rozehraj to ty. Dej to dopředu. Nabíjí si, ano, branku se dívej, jo? Dopředu, dopředu, pojď tam jim. Proti balonu. A po dlouhý vaši půl, běžte, mandy. A pojď. A pojď tam, jak mandy ho. Pojď to mi, pojď. Pojď ještě, vidí, pojď, pojď. Hraj vaši půl, je půl, pojď. Pauly má, pojď, pojď. Dobře, pojď hrát, pojď. A teď. Jak se na děla tlačte? Pojď tam, pojď. Ještě, ještě. Pojď, Luky. Pojď, Luky, pojď. Luky, díš, pojď udělat. Pojďte se vede. A dáte na chvát. Pojď. Jestli chceš mávat rukama, mávej někde jinde. Mě to nebaví. Napadej se. Kajo, nahrát. Pojď. Kajo, Vašiku! Dáš ještě máš balon. Jed na něj, Paťo. Na bránu, pojď. Na bránu, pojď. Na bránu, pojď. Hej, pojď tam jedno. Hezky. Pojď ještě. Pojď, Vašiku. Daj! Vyvodně, Marku, vyvodně, Marku. Vlastně, vlastně, od sebe. Jdeš proti, pomalu. Pojď, pomalu, pojď. Vesluj, pojď sem. Pojď, Vašiku, pojď ještě na něj. Přidáme! Jste od sebe! Pojď, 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 poj
Vidíš, Tome? Pojď mu to vypadat, pojď mu to vypadat.